já vás tady všechny vítám u dalšího dílu skvělého pořadu Na stojáčka tady na TV pro děti. Je to nová stand-up comedy show, kde vás čeká, co? Nálož vtipů, zajímavý historky a možná ještě mnohem víc. Tak co, jste připravený? Jo! Startujeme! A jako první se nám dneska představí slečna Klaudie Kolářová. Yes! Krásný, dobrý a příjemný den, vážení přátelé. Já jsem Klaudie a zase bych se vám potřebovala s něčím svěřit. Víte, moje máma je ale naprosto posedlá tou zdravou výživou. Hele jo, jednou jsem takhle přemýšlela, kdy to vlastně začalo. Přišla jsem na to, že už když jsem byla malá. Ona na začátku každý, ale opravdu každý pohádky začínala slovy. Bio, nebio. Taky mi máma říká, že bych neměla jíst sladkosti, no že bych pak jako mohla skončit u zubaře. Nedávno jsme tam byli. A nevím, jak to máte vy, ale já když jsem nervózní, tak prostě chodím. Takže teďka jako tam tak chodím po té chodbě. No a najednou si všimnu, že pan doktor má na dveřích zubařský slovník. Bylo tam napsané něco jako, že hahohe, jako nahoře, hohe, dole, hohí, bolí. Bolí. Huhe hígu. Už nepřijdu. Když jsme vycházeli od zubaře, tak jsem poprosila mamku, jestli by mi jako za odměnu teda nedala něco malého na zub. Ona normálně vytáhla z kapsy párátko. Jednou jsem se teda rozhodla, že mamce pomůžu. Tak jsem šla do obchodu. Koupila jsem olivový olej, mandarinky, cibuli, mrkev, na pro sebe čokoládu a párky. Ale prosím vás, to mojí mamce neříkejte, jo? To se nesmí dozvědět. Přijdu teda domů, začnu vyndávat nákup, vyndám olej a vlastně se zamyslím, když se olivový olej dělá z oliv, řepkový olej z řepky, slunečnicový olej ze slunečnic, z čeho se pak dělá ten dětský? No nic, to je jedno, radši. Dál tedy vyndám mrkev a začnu jí krájet. No samozřejmě, že u toho brečím, aby si cibule nemysleli, že jsou ošklivé, nebo tak. A řeknu vám jednu věc. Vyndala jsem mandarinku a... Takhle, fakt jsem se snažila jíst zdravě. Dokud mi ta mandarinka nevystříkla do boka. Já vám říkám, že tohle by mi ten zlatej nevinnej roztomilý koláček nikdy neudělal. No a jak říká máma, to pořekadlo znáte? Kdo jí cibuli, k tomu nechodí lékař. Kdo jí česnek, k tomu nechodí nikdo. Promiň, mami, asi z toho zas nic nebude. Slečna Sofie Vladařová. Takže já, abych se na začátek rychle představila, tak jsem Sofie. A myslím si, že bychom mohli začít. No, jednou byl jeden takovej den. Seděli jsme na gauči a máma nám oznámila, že bude jednou jeden koncert. A my jsme byli úplně strašně šťastní. Jenže máma potom řekla, že tam nepojede, protože se zeptala jedné kapely a úplně celé, jestli jí nenapíšou něco na tuhle kšiltovku. No jenže máma byla strašně ve stresu a myslela si, že na ní nezapomněli. Takže tam nechtěla jít. A koncert předtím, než nám oznámila, že bude tady tenhle, tak na tom byla máma jenom sama. A právě před mámou se ptal někdo jiný a ty chrstli pivo do obličeje, protože byli naštvaní. Tak se máma bála tam jít, ale nakonec jí nic neudělali. No a já jsem potom mámě říkala, ale mami, ty tam fakt nechoď, protože budeme trapní. Všude chodíme pozdě a ještě budeme ta trapná rodina. Víš, co nám udělají?
přijdou k nám a řeknou, je, to jste vy, ta trapná rodina, jo, tak k vám se ani nesedneme. No, tak máma říkala teda, že tam nepůjde a já mámu celý večer přemlouvala, ať tam půjde, že to byl jenom vtip. Máma říká, že tam nakonec nepůjde. Jenže potom ta kapela dostala koronavirus a my jsme byli všichni strašně zklamaní. A máma nám to oznámila nedávno, což bylo strašný. Každopádně já všem účinkujícím dneska strašně moc děkuju a budeme se těšit zase příště v dalším dílu nového pořadu Na stojáčka. Mějte se krásně, bambína, pa, pa!